Krásný den, já jsem Martin Hasman a vítám vás u mimořádného dílu Brýlí od Hasmanu. Dneska se podíváme na jeden problém, který nám vznikl díky právě šíření koronaviru. Díky šíření koronaviru by se měly nosit roušky nebo jinak zahalovat vlastně ústa a nos. A díky tomu nám tu vzniká problém, že lidi, kteří nosí brýle, tak se jim tyto brýle zamlžují. Koukali jsme na to, že hodně lidí má tento problém a zároveň i my jsme se s tímto problémem potýkali. Proto jsme řešili, jaký produkt použít. Zkoušeli jsme jednotlivé produkty, které máme proti zamlžování a našli jsme jeden produkt, který funguje poměrně hodně dobře a druhý produkt, který funguje relativně obstojně. Takže dneska se právě na tyhle ty dva produkty v dnešním videu podíváme. Suverénně nejlepší možností, když jsme zkoušeli jednotlivé možnosti proti zamlžování, tak je tato utěrka. Utěrka funguje tak, že vlastně vyčistíte brýle s touto utěrkou a ona vám vytvoří ochrannou vrstvu na čočkách, díky které se vám vlastně nezamlžují potom ty čočky. Podle výrobce lze použít až po dobu jednoho roku a to až na 450 aplikací. Takže by opravdu těch aplikací nemělo by to být tak, že po 10 aplikacích už utěrka fungovat nebude. Mělo by těch aplikací podle výrobce být 450. Nemůžeme to říct z vlastní zkušenosti, protože tu utěrku tak dlouho vyzkoušenou nemáme. Ale když jsme ji zkoušeli dneska, tak opravdu dopadla ze všech těch možností nejlépe a ty brýle se prakticky s tou utěrkou nezamlžovaly. Druhou možností je tento nanospray. Nanospray vlastně aplikujete na čočky a potom vyčistíte mikrovláknem. Tento spray funguje též poměrně dobře, ale už nefunguje tak dobře jako ten hadřík, aspoň podle toho, když jsme to zkoušeli. To už je ode mě z dnešního videa vše. Já doufám, že jsem vám aspoň trošku pomohl, ať už hadříky nebo spreje. Momentálně máme na optikách, nicméně není neomezené množství, takže doporučujeme především těch hadříků, opravdu nemáme moc, takže pokud je potřebujete, doporučujeme nákup neodkládat. Můžete také sledovat naši facebookovou stránku Optika Eva Hasmanová a Optik Hasman, kde se snažíme přidávat aktuality. Především teď momentálně aktuality okolo toho, jak máme otevřeno v té momentální době, protože samozřejmě i my jsme trošku omezení vlastně šířením koronaviru, takže doporučuji sledovat naše facebookové stránky, kde také můžete psát dotazy, případně pokud máte nějaké připomínky, tak je můžete právě na Facebook napsat. Můžete také psát zde dolů pod video do komentáře, pokud máte nějaké dotazy přímo k těmto produktům. To už je ale opravdu všechno z dnešního videa. Já vám přeji pevné zdraví a hodně sil do příštích dnů.